Tak, dobrý den, vidíme se, slyšíme se. Já poprosím, jestli mi někdo do chatu napíšete, že mě vidíte a slyšíte v pořádku bez echa. Jestli tam někdo, doufám, je. Ano, ano, v pořádku, super, krásný. Tak, dobrý den, já vás vítám u dnešního webináře. Hned na úvod se omlouvám za prostory za mnou. Já jsem na dovolené, jsem na zámku a dneska budu vysílat webinář ze zámku, takže to budete mít i s kulturní vložkou. Tak jo, jdeme rovnou na to. Moje jméno je Petra Dolejšová, jsem advokátka a moje specializace je ochrana značky. A protože a právě v marketingu, a protože klientům velice často konzultuju věci ohledně ochrany značky, ohledně toho, jakým způsobem pracovat s doménama, s ochrannýma známkama a podobně. A velice často přicházíme na to, že už od startu mý klienti nebo obecně vy e-shopaři nastavujete ten svůj branding ne úplně moudře z hlediska práva, a tak jsem se rozhodla, že budu tak nějak jako hlásat do světa, jak vlastně na věc, aby se vám nemuselo dít to, že budete muset časem rebrandovat. A asi víte, jak je v dnešní době rebranding velice nákladná záležitost i z hlediska marketingu, to není úplně šťastná věc. Takže pojďme se dneska podívat na ty nejčastější přešlapy a já doufám, že až se třeba někdy uvidíme nebo uslyšíme osobně, takže vám nebudu muset říkat, že se s tím nedá nic dělat. Tak, jdeme rovnou na věc. A já tady mám nasdílenou prezentaci, doufám, že ji vidíte. A nebudu dlouze zdržovat. A proč by vás vlastně mělo zajímat nějaká ochrana značky? Protože když značku budete vystavovat marketingově dobře, tak vám bude nějakou dobu určitě marketingově dobře fungovat. Ale v momentě, kdy se rozrostete a stanete se nějak známým e-shopem, ta značka bude mít určitou už potom známost na tom trhu, tak se vám určitě bude stávat, že vás konkurence bude se snažit kopírovat, nějak se na vás přiživit, svést a podobně. A v ten okamžik je důležité, abyste nepodcenili tu druhou část budování značky. A to je, prosím vás, ta právní stránka. Úplně nejlepší totiž je, když od začátku ten váš biznis jde ruku v ruce marketing i právo. Doporučuji, pokud teprve zvažujete, jak na značku nebo jste někde na startu, tak doporučuji vzít si potom k ruce marketingové mágy, kteří mají přesah do práva, anebo v případě, že budete tu značku tvořit, tak si vemte k ruce třeba právníka, který se na to specializuje, teď jako si nechci dělat reklamu já, ale zkuste už v průběhu té tvorby té značky třeba konzultovat některé ty věci. Když budete konzultovat na startu, tak aspoň na startu zjistíte, že třeba tudy cesta nevede a nebudete investovat do něčeho, co vám časem nebude fungovat. Úplně ještě na úvod vám řeknu, že úplně ideálním stavem je, aby ta vaše značka jednou dosáhla toho, co ty značky tady třeba uvádím z Interbrandu 2020 žebříček těch nejvíc top značek. Všechny tyhle top značky, které se dostaly vlastně do toho žebříčku, tam myslím prvních 100 celosvětově, tak mají dvě věci společné, nebo jednu věc společnou. A to, že kromě toho, že poskytují určitým způsobem kvalitní služby a jsou tak jako známé mezi lidma, tak ta druhá věc je, že mají velice dobře podchycenou tu právní stránku ochrany značky a proto ta značka vlastně roste na ceně neustále a jim stoupá ten brand ranking. A to je to, že mají ten tým, který se o to stará nejenom z hlediska značky a marketingu, ale i z hlediska práva. Tak, jdeme se na to podívat, jak prosím vás stvořit značku. Tvorba a vlastně práce s vaší značkou má 3 fáze a žádnou z těch fází nemůžete předběhnout. V momentě, kdybyste jednu z těch fází vlastně nějak jako přeskočili, tak nemáte nic. To znamená, já potřebuji, abyste pochopili všechny ty 3, jak za sebou jdou a ani jedno, prosím vás, nepodceňte. Tvorba značky je maraton. Za prvé, musíte tu značku nějak dobře vymyslet. To znamená zamyslet se, co bude ta značka umět, co má dělat, jak má chytit to oko a ten sluch a aby fungovala i právně. Takže budeme vymýšlet, za chvilku se na to podíváme do hloubky. Druhým krokem je, že musíte, nebo měli byste chtít tu značku ochránit, to znamená dát tomu nějaké jako právní brnění. A potom třetí krok je, že tu ochranu, kterou jste nasadili, máte nějakým způsobem udržovat. V momentě, kdy se budete soustředit třeba jenom na krok 1 a přeskočíte 2 a 3, tak je to špatně. Pokud podceníte krok 1 a budete se snažit jenom o 2 a 3, je to špatně. To znamená, je to prosím vás maraton. Nejde přeskočit ani jeden z těch úseků. Tak,
Jdeme na věc, jdeme vymýšlet značku. Jsme na startu, jsme na startovní čáře a jdeme se na to mrknout, jak na věc. Tak, ukážu vám to na příkladech, abyste pochopili, co se vám snažím sdělit. V dnešní době hodně e-shopů jde cestou a generických názvů. Jo? Že třeba se jmenujete hrkátka.cz a na e-shopu prodáváte nějaký dětský hračky, chrastítka a podobně. Nebo jsem viděla značku Vezu chleba, která je pekárnou, takže dováží chleba. Jo? Nebo všichni asi známe e-shop Rohlík. Nebo předevčírem jsem byla v pivnici v Karlíně a ta se jmenovala Pivo Karlín. Jsou to všechno obecné značky a jsem si jistá, že všechny ty značky to předtím nějakým způsobem zvažovaly, jestli do toho jít nebo nejít a řekli si, jo, to se bude dobře pamatovat, jdeme na věc. Bezva. Tak si představte, že jste třeba ty hrkátka nebo ten rohlík, chcete-li, a nějakou dobu vám funguje ten brand, rozjíždíte to, jste úspěšní. A zanedlouho se stane to, že jste tak úspěšní, že si vás všimne konkurence a začne na vás nějakým způsobem parazitovat. A to třeba tak, že začne cílit PPCčkama a ve vyhledávačích. Takže když zadám hrkátka, tak se najednou zobrazí nějaký konkurenční e-shop. Nebo zadám rohlík a zobrazí se Košík. Jo? Nebo vám třeba někdo začne zakládat nějaký účty na sociálních sítích, který jste si tak trošku jako nevybukovali a začne tam nabízet právě to zboží, který nabízíte vy a lidi nebudou vědět, jestli jste to vy nebo ty hrkátka, ty jiný a podobně. To samé se může stát, že vám někdo začne parazitovat třeba na doméně a začne používat konkurenční ochrannou známku, to znamená nějakou jako hodně podobnou a podobně. A to se vám nebude líbit, protože vy jste byli první a vy máte ten název a vy jste do něj investovali velký peníze, aby si vás lidi začali takhle pamatovat a vyhledávat, tak zvednete telefon, zavoláte mi a řeknete Petro, tady tahle společnost na nás parazituje a dejte jim stopku, řekněte jim, ať mlčej, ať to nedělají. No, přátelé, a co já vám k tomu řeknu? Já vám k tomu řeknu, že právně na ně nedosáhnu. Proč? Protože vy nemůžete chtít po konkurenci, aby nepoužívala ty obecné popisné názvy. Vy jim nemůžete zakázat, aby používali češtinu. To znamená, pokud jste e-shop hrkátka, hrkátka.cz třeba, tak vy nemůžete chtít, aby někdo, kdo bude nabízet podobné hračky pro děti, nepopisoval to, co nabízí na tom e-shopu a necílil na to klíčové slovo. Jo? Nejde to. Respektive jde to, ale jde to hodně těžce. Jo, to samé, pokud je rohlík, rohlík, tak když si zadám do vyhledávače rohlík, tak jako blbě se mi bude zakazovat konkurenci, třeba Košíku, aby to nedělal, protože ten Košík taky nabízí rohlíky, že jo? Jo, a zase nemůžu mu úplně zakázat, jako necilte na ty rohlíky. To znamená, prosím vás, vždycky, když se budete pouštět do rozjezdu nového e-shopu, nové značky, snažte se vyvarovat popisným názvům. Snažte se nejít cestou těch generických domén, toho obecného českého jazyka. Já chápu, že marketingově je to super, že vám to třeba marketéři budou doporučovat a podobně, aby si to ty lidi pamatovali, ale věřte mi, blbě vám to potom bude fungovat v rámci té právní ochrany. Buďte originální. Tak, já vám to ukážu na ShopTetu, ne nadarmo. Jo? ShopTet se jmenuje ShopTet. ShopTet má ochranou známku ShopTet a zároveň je na doméně shoptet.cz. A já mám samozřejmě advokátní tajemství, ale ShopTet mi dal souhlas, abych na něm takhle školila, takže jsem zproštěná té mlčenlivosti. No a co se ShopTetu dělo? Samozřejmě, že ShopTet jako jednička na trhu v poskytování tady těch krabicových e-shopových řešení se stal známým a tím pádem ne jeden podnikatel se snažil na tom nějak parazitovat. A co se dělo? Třeba jsme měli společnost, která poskytovala e-shopová řešení a ta společnost se pojmenovala ShopTeto SRO. Nebo v rámci PPC reklamy, v rámci vyhledávání, do vyhledávače jste zadali ShopTet a najednou tam vypadla reklama třeba OxyShopu, jo, že cílila vlastně na ShopTet. Nebo někdo přišel s velice podobným logem a názvem, jako je ShopTet, nebo třeba kdyby se na sociálních sítích zakládala skupina ShopTetáci. Jo? Nevím, že by se to nějak dělo, ale dejme tomu. Tak v ten okamžik mi ShopTet volá a říká, Petro, trhej, tady tyhle lidi nechceme, aby nám takhle parazitovali na našem brandu. A právě z toho důvodu, že ShopTet
měl dobře vybudovanou tu značku, není to nic popisného, obecného, tak nám se podařilo donutit tu firmu, aby si změnila název na nějaký úplně špatný, který jim nebude v životě fungovat, nebo jsme dokázali vlastně ty PPCčka takhle zastavit, aby ostatní necílili a tím pádem jsme zase pomohli tomu ShopTetu v rámci reklamy, jo? Nebo třeba loga takhle můžeme popotahovat, nebo kdyby někdo třeba parazitoval na doméně ShopTet třeba com nebo ShopTety.cz, tak díky tomu, že ShopTet má dobře vyborovanou tu značku, tak tohle všechno já dokážu vlastně tomu zatnout tipec. Proč? Protože ShopTet dodržel dvě základní pravidla při tvorbě značky. To první je, že si dal ten originální název, nic popisného. Takže všichni ti, co parazitovali, tak bylo jednoznačné, že to dělají z toho důvodu, že chtějí se svíst na tom ShopTetu, na tom jedinečném jménu. Nepopisovali něco, co produkují jako služby. Oni vyloženě chtěli cizopasit. Jo? Takže ShopTet byl originální. A druhá důležitá věc, že ShopTet měl to jméno sjednocené napříč různýma odvětvíma, různýma těma nástrojema právníma. Co tím chci říct? ShopTet má doménu ShopTet.cz, ShopTet má ochranou známku ShopTet a zároveň jsou zapsaní v obchodním rejstříku jako firma ShopTet AS. Jo, málo kdo ví, že ShopTet se dřív jmenoval No, teďka nevím. Teď mi to úplně vypadlo. To je jedno. Cybergenics se jmenovali. Cybergenics SRO, protože chtěli vyrábět terminátory. Jsem se bavila s panem majitelem. No, každopádně po čase rebrandovali do toho ShopTetu a udělali to dobře, aby byli takhle jednotní. Jo, dali to do těch všech odvětví a tím pádem, když mi řeknou Petro trhej, tady těhle jako na nás si zopasí, tak mě se dobře argumentuje doménou, doménovým názvem, ochrannou známkou a zároveň firmou, která je zapsaná v obchodním rejstříku. Takže za prvé originalita a za druhé ta jednotnost napříč tady těma platformama. Rozumíme si? Doufám, že rozumíme a že tam ještě jste. Tak, jdeme dál. V momentě, kdy si takhle vymyslíte název toho produktu nebo té vaší firmy, toho vašeho e-shopu, tak prosím vás, ještě není úplně vyhráno. Máte název a teď poprosím vás, abyste ten název nejdřív udělali takový rychlej test. Nahažte si to do obchodního rejstříku, jestli tam už někdo takový není zapsaný s nějakým podobným názvem, jako jste vy. Za druhé si udělejte lustraci v databázi ochranných známek, jestli už někdo nemá registrovanou ochrannou známku, která je vlastně stejná nebo podobná s tím, co vy chcete. A za třetí se podívejte, jestli jsou volné domény, jestli náhodou někdo už jako tu doménu nemá. Pokud je tohle všechno volné, tak super, máme tu první fázi hotovou. Pokud zjistíte, že v některé z těchto tří záležitostí v tom obchodním rejstříku a v té databázi ochranných známek nebo v rámci těch domén, už je to zabraný, už tam někdo je, už to prostě někdo provozuje. Já vám fakt moc doporučuji, běžte znovu do kroku jedna a vymýšlejte dál, protože ono to samozřejmě jde nějak udělat, ale už tam máte něco, co vám to trošku bude stěžovat. Jo? Tak jenom, abyste věděli. Tak, pokud je to čistý, tak super. V první fázi vám všem vřele doporučuji, bukněte si doménu. Ať vás někdo nepředběhne. Na pivu někomu řeknete svůj název, ten poběží, řekne, to je dobrá značka, zabukuje to a máte to, můžete začít znovu. Jo? Takže doporučuji, bukněte domény. A prosím vás, bukněte i domény nejenom stejný s tím vaším názvem, ale i zaměnitelný. Co tím chci říct? Pokud ShopTet buknul doménu ShopTet.cz, tak bych mu doporučovala, aby zabukoval rovnou EU, a samozřejmě SK, com a podobně, a třeba i různý, já nevím, shop.tet, jo, nebo ShopTety. Proč? Protože i když to není to, co jako o tom sníte a říkáte si, to je boží doména, tak časem, když se rozrostete, se vám může stát, že vám to někdo vybukuje jenom, aby vám na tom skvotoval a dělal neplechu. A vy pokud budete mít dobře ochráněnou tu značku, tak vám samozřejmě třeba já jako právník nebo i vy si to můžete potom zpětně v rámci doménových sporů vysoudit, jo? Vymoct si tu doménu, aby vám to člověk pustil a nějakým způsobem jste potom na to mohli navazovat vy v rámci webovek. Ale ten doménový spor stojí v nejlepším případě 30 000 korun a ty peníze vám nikdo nevrátí.
To znamená, já doporučuji prevenci spíš, než že to potom budete řešit právně. Jo? Je lepší dát pár stovek ročně za domény, které nepotřebujete, a přesměrujte si ty webovky, než abyste potom složitě vymáhali něco, co jste mohli mít za pár kaček. Takže doporučuji domény určitě skoupit. Minimálně to EU, případně jestli jdete do zahraničí, tak myslete i na to zahraničí. Tak. A druhá věc, kterou prosím, nikdy nepodceňte, pokud se jedná o loga, a smlouvu s grafikama. Jo? Proč? Protože často objednáváte přes e-maily, nedomyslíte, co vlastně v té zakázce v ceně je, co v ceně není. A věřte mi, ohledně těch grafik je tam spousta nesrovnalostí, o kterých si myslíte, že jsou řešený ve váš prospěch, a oni nejsou. Myslete na to, že logo je autorské dílo a autorský zákon stojí z 90% na straně těch grafiků. Takže to, co nemáte ve smlouvě, není vaše. Když si zaplatíte za logo, já nevím, 30 tisíc, tak ho nesmíte upravovat, nesmíte ho takzvaně podlicencovat, to znamená, kdybyste měli dceřinku, nesmí to používat ta dceřinka. A jo, není to vaše se vším všudy, na zdroják třeba nemáte úplně nárok a podobně. Jo, jsou tam výjimky, já říkám teďka hodně generální věci, jenom abyste věděli, jak vážný to je. To znamená, prosím, vždycky, pokud tvoříte logo, tak si u grafika poptejte smlouvu, aby to tam bylo všechno zachycené. Praskněte bublinu, věřte, že to logo nebude vaše bez té smlouvy. Vždycky si to domluvte s tím grafikem. Tak, jsme po fázi 1 a to znamená, že jsme vymysleli ten název. Máme ho už i zadaný u grafika, už máme tu doménu, už tvoříme a víme, jak ten e-shop chceme, aby se jmenoval a fungoval. Doporučuji, aby název e-shopu korespondoval se vším, co jde, ať posilujete ten brand. Jo? No a teď jdeme právně chránit. Právní ochrana vaší značky je ochranná známka. Co to je ochranná známka? Já vždycky na všech seminářích říkám nejznámější příklad, aby vám to na tom seplo. Když je miluješ, není co řešit. Kofola. Jo? Všichni jste určitě v hlavě najeli kofola. A to je ochranná známka. Je to něco, co když vidíte, slyšíte, můžete to i čichat, nějak to jakkoliv vnímáte, tak si řeknete, to je ta značka, to jsou ti a ti. A tohle dělají ochranné známky. A ochranné známky jsou různýho typu. A pro vás, pro vaše potřeby e-shopu, mi stačí, když si budete pamatovat dva typy, a to je slovní a obrazová. Já tady mám několik typů, jo? Takhle. Tu slovní vidíte, to je Facebook, obrazová může být třeba tady ten Alzák nebo Čes, jste asi poznali, ale jinak jsou třeba i prostorové, já tady mám Ketchup Heinz, jo, nebo poziční, tady mám na svetru takový proužek, anebo tady mám třeba barvy. A ta růžová barva, a možná vás napadne, pro koho je, jestli si třeba tak v hlavě vybavíte, u koho na trhu byste čekali tady tu růžovou barvu. Nevím, jestli mě třeba zkusíte do chatu někdo bokem, jestli vás napadne. Já zároveň zkusím, jestli se vidíme, slyšíme, vnímáte a jestli vidíte prezentaci hlavně. T-Mobile, super. Mhm. Přesně tak, má to T-Mobile. A napadne vás ještě jedna firma, která to může mít tady tohle, protože oni jsou registrovaný dvě. A možná to napadne spíš dámy, protože je to naše oblíbená pilulka. Dámy. Když nás bolí hlava, tak většinou saháme po... Ibalgin, přesně tak, Ibalginu. Jo, má to registrované i Ibalgin. A teď, můj dotaz zní, jak je možný, že jedna barva je registrovaná pro dvě značky? Napadne vás to někoho? Jak je to možný? Různé odvětví, přesně tak. Jak fungují ochranné známky? Celý svět máme rozdělený do 45 oblastí, říká se jim třídy. Když už se budete bavit s právníkama, budu vám registrovat ochranu známku, budou vám mluvit o třídách, a to je ono. Celý svět máme rozdělený do 45 tříd a vy, když budete chtít registrovat ochranu známku, tak se rozhodnete, pro kterou tu třídu, pro které výrobky a služby to budete chtít zaregistrovat. Z toho důvodu se vám stane třeba to, a tady to mám na té růžové právě, že růžovou, stejnou vlastně růžovou, má registrovaný jak T-Mobile pro telekomunikační služby, tak zároveň i Balgin pro farmaceutický průmysl. Proč? Protože ty dvě odvětví jsou v jiných třídách. Ty dvě odvětví do sebe nejdou, jo? Nějak se neklučou. To znamená, vy když budete registrovat ochrannou známku, tak si vyberete pro jakou službu, pro jaké výrobky to chcete
ale to neznamená, že nemůže přijít někdo jiný z úplně jiné oblasti a zaregistrovat si tu samou nebo podobnou ochranou známku. Jo? A, tak, teď. Může se stát, a děje se to, a je to něco, co chcete, aby se stalo i vám, že tím, že ta vaše služba nebo ty vaše produkty budou tak strašně super, tak strašně známý a tak strašně kvalitní, že vám vykryjí automaticky ochranu napříč tím spektrem těch 45 tříd. Říká se tomu všeobecně známé ochranné známky s dobrým jménem. A to znamená, že nikdo nesmí přijít a zaregistrovat si to i do jiných tříd, než ta původní registrace. Ale tohle se, prosím vás, děje jenom používáním na trhu a děje se to jenom těm topovým ochranným známkám, mimo jiné třeba těm, co jsem ukazovala na začátku. Jo? Takže nemůžete už dneska přijít a zaregistrovat si Apple, jo, jablíčko pro, já nevím, prodej květin, protože Apple už je typická topovka, jo, typická všeobecně známá ochranná známka, i když tu registraci má jenom do nějakých těch tří, třeba v té elektronice. Jo? Takže jenom abyste věděli, já myslím, že dneska v publiku není nikdo, kdo by se tam řadil, a když možná třeba někdo z těch větších firm tady dneska v publiku je. Ale pro malé e-shopy vy si zapamatujte, že vždycky zaregistrujete do toho, do té dané třídy. Tak, s čím vám ochranná známka pomůže? Prosím vás, typicky vám pomůže s těma věcma, co jsem říkala na začátku. To znamená v rámci třeba těch PPC sporů, doménových sporů, když vám někdo bude parazitovat na logu, bude mít podobné logo, a když vám někdo bude na sociálních sítích třeba zakládat účty a podobně. Jo? Takže ochranná známka vám typicky pomůže s těmahle věcma. A chtěla bych, abyste věděli, že ty dva typy, co jsem zmiňovala pro vás, které jsou podstatné, mají vlastně každý jinou funkci. Já jsem říkala, že pro vás jsou důležitý ty obrazový a ty slovní. Jaký je v tom rozdíl? Ta slovní vám ochrání ten váš název, který registrujete. To znamená, že nikdo v dané oblasti se nesmí jmenovat nebo používat stejný slovo nebo podobný slovo, jako jste si ochránili vy. Co dělá ta obrazová? Ta obrazová je vizuální, to znamená, že nikdo v té dané oblasti, pro kterou registrujete, nesmí používat stejné nebo podobné logo, jako jste si ochránili vy. Každá ta ochranná známka je jiná. Ta slovní je to, co vidím, co čtu, co vnímám sluchem, ta obrazová, co vidím jenom čistě vizuálně. Velice často registrujete ochranné známky takzvané kombinované. To znamená, že je to obrázek, ve kterým je slovo. Z hlediska práva už je to čistě obrazová ochranná známka. Jo? Teď asi vám dává větší smysl zaregistrovat tu slovní. Ona je taková, jako ona umí víc těch kousků. Jo? I u soudů umí jako větší točo. Ale právě tím, že ta slovní je taková jako agresivnější a vlastně zamezuje zbytku trhu používat to slovo, tak tam máte obrovskou konkurenci pro tu registraci. Takže se to tam hodně bije a je tam větší riziko, že vám ta registrace úplně neprojde. Proto se to velice často obchází tím, že to slovo zakomponovávají právníci do celkového obrázku, do toho vizuálu a registruje se to jako obrazová ochranná známka. Já vám ukážu nějaké příklady, kdy typicky jsem viděla jako chyby v těch registracích a říkám si proč, jo? Proč to dělat tak. Příklad číslo 1. Představte si, že jste e-shop, kde prodáváte granule, vodítka, obojky, jo? Jako myslím pro pejsky a kočičky. Jo? A jmenujete se všepromiláčky.cz. No a teďka jste byli na nějakém webináři a nějaký právník vám třeba doporučí, zaregistrujte si ochrannou známku, protože takhle, jak to máte, je to moc obecný, popisný, tak to prostě regněte. No, takhle v téhle podobě slovní ochrannou známku určitě nedostanete. Proč? Protože za prvé je to nesmysl, jak jsem říkala na začátku, stejně vám to nepomůže. A za druhé je to moc obecný a ta ochranná známka nikdy nesmí být moc obecná. To vám úřad smete. Takže z toho důvodu, a už jsem se s tím bohužel setkala, a vám třeba právníci nebo známí kamarádi řeknou, no tak si to zaregistruj jako obrazovou, že jo? Když tam k tomu hodíš obrázek a uděláš z toho takovouhle grafiku, dáš tam nějaký specifický fond a dáš tam kočičku, tak ti to projde na tu obrazovou ochrannou známku. No přátelé, tohle vám projde jako obrazová ochranná známka. Proč? Protože jste tomu dali něco, co je jiný. Dali jste tomu grafický zpracování kočičky, a fond, který je takový jako atypický. Takže tohle
vám jako obrazová ochranná známka velmi pravděpodobně bude zapsána. Máte papír, dali jste poplatek za tu ochrannou známku, registrace se uzavřela, máte to. A já se vás ptám, k čemu vám jako bude? K čemu vám taková ochranná známka bude? Zaplatíte za advokáta, zaplatíte za poplatek, těm penězům se za chvilku dostanou. Výsledkem je papír, který vám ale nebude dělat vůbec nic. Proč? Protože máte registrovaný a chráněný jenom ten vizuál, ještě úplně blbej vizuál, protože jste na pet shop dali kočičku, což je něco, co dál popisuje to, co vlastně děláte. Není to nic jako atypického, nic jiného, co by vás odlišovalo. Takže když přijde nějaký jiný e-shop a bude se jmenovat Vše pro miláčky a hodí si tam sloníka, tak ten sloník už to dostatečně odlišuje od toho vašeho vizuálu, takže mu to projde taky a vy s touhle ochrannou známkou mu to nezakážete ani náhodou, protože ty prvky tam nejsou vůbec atypický. Jo, je to prostě jenom další nudná grafika s proměnutím. To jsem dělala já jenom rychle v kanvě, jo, tak jenom tady nehejtím nikoho konkrétního. Doufám, že je jasný, co tím chci říct. Ukážu vám to ještě na dalším příkladu. Ovoce a zelenina. Klient e-shop ovoceazelenina.cz. Už v tuhle chvíli mi takhle buší tepna v čele, protože ovoceazelenina.cz je sice super generický název, ale absolutně vám s ním nepomůžu. Nijak. Jako PPCčka vám budou růst domény, mě vůbec nezajímá, jestli vám tam někdo založí zelenina a ovoce, nedá se s tím nic hnout. A pokud vám někdo doporučí, no tak si udějte ochrannou známku, ať aspoň něco máte, tak zase hodíte to do té grafické, do té obrazové, protože slovo vám někdo nezaregistruje, a hodíte tam jabko pro ovoce a zeleninu, pane bože. Hodíte tam jabko, necháte si to takhle zaregistrovat. Registrace vám projde, protože ta grafika je jiná než zbytek jablek, který už tam dávno jsou zaregistrovaný pro ovoce a zelenina. Ale už z toho, co vám říkám, vám musí být jasný, že vám to zase bude k něčemu. Proč? Protože je tam milion dalších jablek pro ovoce a zeleninu. Proč? Protože všechny jsou graficky jinak stvárněný, ale vesměs vám to neudělá tu službu. Jabko na ovoce a zelenina, jako ochranná známka, máte to, ale rozhodně to neznamená, že si takhle vyblokujete zbytek trhu, aby někdo nebyl stejný nebo zaměnitelný jako vy. Jo? Myslete jinak. Ukážu vám příklad další. Všichni jste poznali Apple. Je úplně v pohodě používat generický, obecný, popisný názvy a obrázky na loga, které jsou atypický pro ten daný segment. Jabko na ovoce a zelenina mi sakra vadí, protože vám s tím nepomůžu absolutně vůbec nijak. Ale když dáme jabko na elektroniku, tradá, máme něco, co je zapamatovatelné, je to popisný, ale nepopisuje to ten daný produkt. Myslete jinak. Jo? Apple. Další příklad. Budu mít kavárnu. Kavárna, která se jmenuje kafíčko nebo šálek kávy, jako dobrý. Klidně si to zaregistrujte s nějakým logem, ještě tam dejte tu kávu. Ale zase, vůbec vám to nepomůže. To není brand, který vám cokoliv udělá právně. Ale když si založíte kavárnu a nazvete ji Špendlík a ještě ji uděláte třeba logo se špendlíkem, třeba zavírací špendlík, tak to je za mě úplně skvostně vymyšlená značka. Proč? Protože je snadno zapamatovatelná, nepopisuje to, co dělá. Kafe a špendlík je něco úplně jiného. A i ta ochranná známka, ten špendlík pro oblast kavárenských věcí je super. To je ochranná známka, která vám bude fungovat. Jo, přátelé, prosím vás, já bych na vás takhle nenalíhala, kdybych každý druhý týden neměla na kólu někoho, kdo tohle nevěděl. A potom rebrandujeme. A mě je těch lidí strašně líto, ale já už s tím nic potom zpětně neudělám. A schválně se zamyslete, kolik popisných značek a domén a e-shopů se takhle rebrandovalo. A pojďme si říct asi proč. Jo, já třeba takhle z hlavy vylovím Parfums.cz, jsou Notino teďka, že jo? Nebo já, vaše čočky se změnily na Lentiamo a podobně. Jo? Určitě vám ty generické věci budou po určitou dobu fungovat. Ale jenom do doby, dokud budete no name. V momentě, kdy se vám to rozjede a vy chcete, aby se vám to rozjelo, tak budete chtít mít tu značku právně ochráněnou, aby byla právně v pořádku. Tak. Takže, už víme, jak vymyslet, už víme, jak ochránit,
Jo, už víte, jaký je styl těch ochranných známek, jak nad nima přemýšlet. Úplně doporučuju, mějte po ruce grafiky, kteří mají tady tenhle právní přesah a kteří vám třeba i to logo pomůžou takhle nadizajnovat souladu s tím, co já jsem vám řekla. A teď, prosím vás, když budete přihlašovat tu ochrannou známku, nemyslete na to, co je teď, myslete na to, co bude. Proč? Protože podáváte přihlášku, ta přihláška vám chrání ty oblast těch služeb a to zboží, který chcete, ale podáváte ji jednou za nějaký poplatek. A v momentě, kdy vy budete expandovat a budete třeba rozšiřovat ten sortiment a na ten jste nemysleli v té ochranné známce, v té přihlášce, tak v ten okamžik budete muset podávat novou přihlášku. To je za prvé, zase tam bude další poplatek. A za druhé se vám může sakra rychle stát, že vám to někdo vybukuje. A bukne si to, tu ochrannou známku pro ten segment, který jste zapomněli. To znamená, když budete registrovat, tak na začátku si řekněte, tak, s čím mám e-shop? Mám e-shop s oblečením třeba, nevím, s pyžamama. Bezvadný. Tak to zaregistruju pro třídu 25, oblečení, pyžama. Ale za 3 roky ten váš e-shop může časem začít vyrábět ručníky, prodávat ručníky, nebo, já nevím, oblečení na cvičení a podobně. A na to jste třeba zapomněli. Takže prosím vás, k ruce dlouhodobou strategii a myslete cca 5 let dopředu a tu přihlášku vyplňte tak, abyste tam zahrnuli i ty služby, které velmi pravděpodobně budete mít v tom sortimentu. Jo? A druhá věc, kterou bych vás chtěla moc poprosit, myslete na to, na jakým trhu budete. Teď jste v Čechách a já vám gratuluju, rozjíždíte e-shop Česká republika, Slovensko, fajn. Ale nebudete za 4 roky třeba v Maďarsku, jako třeba teďka ShopTet je v Maďarsku, jo? Nebo nebudete v Norsku, v Německu. To znamená, přemýšlejte nad tím zase v průběhu těch 5 let a podle toho to zaregistrujte pro ten daný trh. Pokud jste typický český e-shop, pro vás nemá absolutně smysl registrovat evropskou ochrannou známku. Pokud jste ale e-shop a prodáváte zboží, děláte vlastní oblečení nebo kosmetiku, tak zvažte, jestli třeba časem, když se vám nebude dařit, jestli nebudete expandovat do zahraničí. A v ten okamžik doporučuji, neregistrujte českou ochrannou známku, rovnou si zaregistrujte tu třeba evropskou. Tak, jaký je v tom rozdíl? Každá ta ochranná známka funguje na určitým trhu. Pokud si budete registrovat českou ochrannou známku, tak ta vás vyjde na 5 000 pro 3 třídy. To znamená, zaplatíte 5 000 a můžete si tam dát třídu, já nevím, právě to oblečení, ručníky a papuče třeba. Jo, pardon. A funguje vám to pro Českou republiku. Ale jenom pro Českou republiku. To znamená, že na Slovensku si bratia můžou zaregistrovat ochrannou známku, která bude vlastně úplně stejná, jako máte vy v Čechách. Proč? Protože jste to nechali jenom pro Čechy. Evropská dělá to, že vám poskytuje ochranu na celém trhu Evropské unie. To znamená, že je samozřejmě podstatně dražší. Tam jedna třída stojí 850 euro, pak druhá třída 50 euro a každá další 150 euro. Takže je to jako větší ranec, ale udělá vám to, že vám ochrání ten brand, zaručí, že je pro vás jedinečný v rámci celé Evropské unie. Takže jako má daleko větší krády. A na co si dát pozor? Pokud budete chtít registrovat evropskou ochrannou známku, tak je jasný, že tam je daleko větší koš těch jiných ochranných známek a ještě se vám nesmí být s těma národníma. To znamená, pokud budete chtít jít do Evropy a budete mít značku, a nevím, třeba ukážu to na ShopTetu, ale není to případ ShopTetu. Jo? Pokud by ShopTet registroval evropskou ochrannou známku ShopTet a zjistili jsme, že třeba v Polsku má národní někdo registrovanou ShopTet, tak by ta Evropa velmi pravděpodobně neprošla. Jo? Proti ochranné známce, proti přihlášce, totiž každý majitel jiné ochranné známky může dát takzvanou námitku. Dává se do 3 měsíců od toho, co to podáte a projde to nějakým základním průzkumem, tak to úřad zveřejní a 3 měsíce se modlíte a doufáte, že vám to nikdo nenapadne a neřekne, hele, tohle je podobný, to je mojí, takže nic. V momentě, kdy vám to někdo napadne těma námitkama,
tak tam velmi pravděpodobně dojde k námitkovému řízení, kde se budete bít o to, jestli to teda stejný nebo podobný je nebo není. Jo? A z toho důvodu doporučuji, než podáte tu přihlášku, udělejte takzvanou rešerši. To znamená, že se podíváte do té dané databáze, buď evropské nebo té národní, kde si prohledáte, a jestli tam náhodou se to s něčím netluče. Pokud se to s něčím tluče, doporučuji nepodávat, protože když vám to někdo napadne a vyhraje to námitkové řízení, tak vám samozřejmě poplatek za přihlášku padá ze stolu a navíc tam ještě potom platíte něco v rámci toho námitkového řízení té protistraně. Jo? Když vám ty námitky někdo podá, tak to jde ještě vzít zpátky ta přihláška, ale tím pádem jste ztratili peníze za tu přihlášku. Takže doporučuji tu rešerši určitě dělat. Tak, doufám, že jsem nic nezapomněla v rámci té národní a mezinárodní registrace. No, poslední věc. Říkala jsem, že jsou ty tři kroky. První je teda vymyslet, druhá je ochránit pomocí ochranných známek a potom je udržování. Přátelé, v momentě, kdy máte zaregistrovanou ochrannou známku, tak vy musíte se i o tu značku starat. Já doporučuji, aby každá společnost nebo každý už větší e-shop měl nějakou strategii ochrany, no to úplně nemám čas, tady to řeším v rámci jako větší školení, jenom chci, abyste věděli, že něco takového existuje, že je dobrý, aby někdo od vás v týmu kontroloval, jestli vám někdo třeba neparazituje na té ochranné známce, jestli někdo třeba nedává tu ochrannou známku sám nějakou podobnou do toho registru, abyste to právě námitkovali třeba a podobně, a abyste to nějakým způsobem hlídali. Proč? Protože se může stát, že časem se ta vaše ochranná známka, ta značka, kterou používáte, začne tak šířit do světa, že je takzvaně zdruhový, zlidový. A tím pádem, i když máte zaregistrovanou tu ochrannou známku, tak nebudete mít tu ochranu, kterou chcete mít. Já vám řeknu příklad, co si pod tím představit. Mě vždycky v hudební výchově paní učitelka xeroxovala noty. Šla a oxeroxovala mě. Xerox je značka kopírek, ale rozhodně neznamenala kopírku. Jo? Ale tak se používalo to xeroxování, až ta ochranná známka zdruhověla a spadla jí ta ochrana. Nic, mrtvá náda. Jo? To samé můžete si představit, já nevím, vygooglit si něco. Jo? Nebo když jdu na nákup, kupuju jar, nebo řeknu mému drahému běžku koupit jar a on přinese, já ani nevím, jak existují jiný mycí prostředky. Jo? Já nestuduju tu značku, pro mě je všechno jar. Jo, nebo v devadesátkách jsme chodili do školy a kupovalo se nám fruko, jo, takový ty pitíčka v krabičce, ale značka byla fruko a pak už bylo fruko úplně všechno. Jo, to je právě to zdruhovění a to prosím vás nedovolte, protože jinak vlastně to, co jste dali do té právní ochrany, tak vám vlastně tím jako se degraduje a padá. Tak to jenom abyste věděli. Já si nemyslím, že je to něco, co by se vám blízké dohledné době stalo. Je lux luxování, děkuji Ruth za doplnění. A jako jenom abyste věděli, že to vlastně existuje a z toho důvodu doporučuji, abyste si občas udělali i monitoring, jestli na vás třeba někdo necílí, necizopasí, jo, nezdruhoví vám třeba to jméno. Jo, napadá mi teďka spousta dalších příkladů, ale asi myslím si, že jsem vám předala to, co jsem vám předat chtěla a v rámci tady těchto nějakých jako zdruhujících věcí. Tak, pomalu ale jistě se dostávám na závěr. A ještě v rychlosti, co se týká nákladů na ochranné známky a jestli třeba zvládnete ochranné známky sami nebo ne. Takhle. Myslím si, že to není extra raketová věda vyplnit tu přihlášku. Raketová věda je v případě, že máte za cíl vybudovat ten brand opravdu pořádně, tak udělat ten krok jedna, to znamená vymyslet tu značku, prolustrovat to v těch databázích, protože ty databáze jsou docela plný, jo? Takže dobře udělat tu rešerši je dneska docela problém. Potom vyplnění samotné té přihlášky není úplně až tak dramatický. Už jsem říkala, že ta česká ochranná známka stojí 5000 korun, každá další třída na 3 stojí 500. A ta evropská stojí teda těch 750 až potom nad 1000 euro podle toho, kolik tam to chcete registrovat. A právní služby, s čím počítat, a většinou rešerše a potom ta přihláška samotná, vím, že advokáti to poskytují tak od těch 3 hodin do desítek hodin podle toho, jak je to složitý potom produkt. Jo? Tak jenom, abyste věděli. A hodinové sazby advokátů jsou samozřejmě všude jiný. Tak. To je za mě, prosím vás, všechno. Já jsem to vzala letem světem, abyste nepodcenili tady tyhle základní věci.
Na závěr jsem vám vybrala kapustňáka, protože jste v pátek odpoledne přetrpěli 3/4 hodiny s právničkou Petrou Dolejšovou, tak tady máte kapustňáky. Kapustňáci vymírají, víte? Tak jenom, abyste věděli, že existují, jsou to hrozně milí zvířátka. A na závěr vám jenom rychle dvě zprávy a dávám samozřejmě prostor pro dotazy. První, pokud byste potřebovali cokoliv zkonzultovat ohledně značky, jestli to dává smysl, nedává smysl a podobně, nějaký rychlý dotazy, tak jsem založila na Facebooku skupinu Právo v marketingu. Tam se klidně připojte, já tam dávám různý takovýhle hacky z oblasti e-shopů, e-commerce, práva v marketingu, ochrany značky a případně tam zodpovídám dotazy, když nějaký padne. Mám tam jiný odborníky na ochranné známky, jsem viděla v publiku, takže určitě na to nejsem sama. Kdyby cokoliv, tak to tam hoďte, mrkneme se na to. Já si myslím, že to super kanál, aby jsme se vzájemně vzdělávali i takhle veřejně a nepinkali jste mi to jenom do mailu, kde to řeknu sice vám, ale je fajn, když to vidí potom víc lidí a tak nějak si udržujeme to know-how hromadně. Tak a tady jsou kontakty na mě na sociální sítě, kdybyste cokoliv potřebovali, tak Facebook, Twitter a LinkedIn mám úplně otevřený, dávám tam zase právní věci hodně na LinkedIn, a mám i Instagram, tam dávám spíš soukromí věci, ale sem tam něco taky najdete. Tady jsou na mě kontakty, já doufám, že je nikdy nevyužijete, protože já říkám, čím méně právníků, tím víc Adidas, bez právníků je na světě líp, ale kdyby náhodou bylo cokoliv potřeba zkonzultovat nebo s čímkoliv pomoct, tak si mě určitě uložte do telefonu a cinkněte mi nebo mi hoďte maila. Tak, to je za mě pro dnešek všechno a já vám teďka dávám prostor pro dotazy, jestli vás ještě něco zajímá, a co jsem neprobrala, nebo to třeba nebylo úplně pochopeno, tak jenom do mě. A jinak vám děkuju za pozornost a přeju vám krásný zbytek dne a víkend a loučím se tady ze zámku. Tak, dotazy. Bude záznam z webináru? Já si myslím, že ano, ale nechci mluvit za organizátory. Já s tím každopádně problém nemám, takže ráda vám ho nasdílím. Myslím si, že bude potom i na YouTube. Tak, lze ochránit značku Opti.cz, když? Značka Opti.cz, Parazit Opti.cz, CZ. Je to, tak já se na to mrknu, já to tady rozbalím. Opti.cz, no, potřebovala bych vědět, kdo byl první. Ale už teď se mi nelíbí, pokud byl první opti.cz a potom si někdo založil opti.cz.cz, tak za mě už jako to je docela blbý. Musela bych se podívat, jestli ten první e-shop měl ochrannou známku, jak dlouho provozoval tu doménu a jak se jmenuje ta firma. Pokud to je všecko originál a jmenují se opti.cz a mají třeba ochrannou známku a podobně, tak si myslím, že v rámci doménového sporu by se dalo to Opti.cz nějak zastavit. Tak, Lenka, plánuješ nějaké další školení v blízké době? Ježiš, já jich plánuju. No, mám jich tam spoustu, budu to dávat na sociální sítě a i na web, který tam teďka mám naházený, myslím si, že starý. Vím takhle z hlavy, kdyby vás zajímalo, tak pro ČTK Akademii jsme vypsali na 6.12. právo v PR a marketingu, to je celodenní školení a pak tam mám různý sociální sítě, autorský práva a tak, takže mrkněte. Tak, děkuji paní Petr, skvělé informace. Já děkuji, Ruth. Tak, ještě někdo něco? Všecko jsme to zvládli rychle a veselé. Lze použít cizí známku v textu blogu článku? Dobrý dotaz, Michale. Cizí známku v textu blogu článku. Tak, jsou tam dvě věci, které by mě zajímaly. První věc, pro jaký blog ten článek je. Pokud je to blog značky, to znamená, je to blog... já nevím, koloběžky, prodáváte koloběžky, děláte blog o koloběžkách a zazní tam nějaká cizí ochranná známka, tak je to v pořádku jenom tehdy, pokud je to značka, kterou třeba prodáváte, máte jich v portfoliu, tak tam samozřejmě můžete použít. Ale pokud je to třeba konkurenční, tak tam už ne. Jo, tam si zase zahráváme s nekalou soutěží, tam už se to řídí zase jako jinýma věcma. No a pokud je to blog, který je normální, já nevím, že jsem Petra Dolejšová, ráda píšu o tom, v jakých kavárnách a jaký zámky jsem navštívila, tak tam je to v pořádku. Jo? Tak. Fake stránka konkurence v blogu zmiňuje nás a linkuje sebe. Tak to je špatně a tam bych jim řekla, ať schořej. Takže bych tam argumentovala ochrannou známkou, zase tím doménovým názvem vaším a tou zapsanou firmou a řekla bych jim, ne, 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 vy jste konkurence a používáte naši ochrannou známku a běje se to a běžte a schořte
tam bych na ně vletěla, Drakáris, tak. Registrace ochranné známky jsou přístupné veřejně. Registry, ano, jsou. Najdete je na www.upv.cz, jako Úřad průmyslového vlastnictví. A potom je najdete ty evropské na EUIPO, ale já používám TMView, kde se vám zobrazí i ty národní z těch jiných států. Je to TM, jako trademark, view, jako vidět, jo? TMView. Tak tam si můžete do haleluja vyhledávat. Tak ještě někdo něco? Vy už jste ven, co? Pátek, krásně, no já vás chápu úplně. Já tady taky proběhnu za chvilku rytířský sál. Tak, nikdo nic? No tak jo, tak super. Tak když se, co se týče loga, stačí od grafika logo manuál a ve faktuře uvedené logo a grafický návrh nebo požadovat dodatečně smlouvu. Smlouvu, Ariane, smlouvu. Proč? Protože když máte logo manuál a logo, tak to je sice báječný, ale nemůžete upravovat. Nemůžete ani nikomu zadat k upravení jinému než grafikovi, nemůžete podlicencovat. Jo, to jsou tři základní věci, které mě vždycky u klientů pálí. Takže prosím vás, i dodatečně smlouvu. A nepředstavujte si, prosím vás, smlouvy nemusí být jako na 6 stránek. Smlouva, takováhle licenční, může být na A4, jednu. Jo? Psaná lidsky, normálně, nebojte se toho. A nepoužívejte dlouhý smlouvy, ty nikdo nečte, nikdo neví, co v nich je a to je vždycky špatně. Tak, když se neozvu a někdo si založí podobnou známku, mám už pak smůlu? Jo, bohužel, ano. Tam máte ty 3 měsíce na to, abyste to odchytli a řekli jim, hele, ne, tohle ne, tohle je naše ochranná známka. Pokud dojde k té registraci, je po všem, it's over. Jo, pak už jenom různý zaříkávadla a kouzla. Můžu mít značku moje jméno. Mhm. Jasně, je to určitě. Já jsem Petra Dolejšová a tu mám automaticky chráněnou ze zákona. Jo, Petra Dolejšová, tam je prostě ochrana automaticky, protože jméno. To nepotřebuju zapisovat. Tím pádem ani nepotřebuju si zapisovat ochranou známku do registru Petra Dolejšová. Jo, tam prostě je to zbytečný. Ale já třeba poskytuju právní služby pod značkou bez paragrafu. Jo? Takže bych mohla třeba zaregistrovat logo pro sebe, ale já nechci z určitých důvodů. Jo? Já tam mám nějakou strategii zatím, takže... Ale jo, je zbytečný na jméno a příjmení zapisovat, ale pokud byste se profilovala pod jinou značkou, tak tam bych to asi zapsala. Tak, záznam teda bude, píše Katarína. Díky, Katarína, a zdravím. Tak, děkuji, Andy. Poprosím vás o info ohledom ochrany obchodného jména firmy. Můžeme založit SRO na Slovensku s podobným názvem, který existuje v Maďarsku. Můžete. Uvedu příklad. V Maďarsku existuje firma s jménem název firmy Hungary, blablabla. Jo, to můžete. Jo? Pokud mám název firmy v Maďarsku a já budu na Slovensku, tak to mi nevadí. Ale já se ptám, co potom budete dělat v případě, že budete chtít registrovat ochrannou známku evropskou. Tam už to bude vadit pro to Maďarsko třeba. Jo, už se tam budete být v těch registrech. Takže pokud víte, že do toho Maďarska časem třeba sklouznete, anebo se budete soustředit na celý evropský trh, asi bych s tím zbytečně jako úplně nečachrovala. Ale zase, jako v dnešní době najít název, který vám bude brandově fungovat, marketingově, bude právně chránitelný a ještě tam nebude jako konkurence v rámci té Evropy, je strašně těžký. Jo. Takže pokud by tohle měl být jeden stoper, tak je to poměr riziko versus výkon. Ano, následně na celý evropský trh. No. Takhle, pokud to Maďarsko nebude mít zaregistrovanou ochrannou známku, tak jste v pohodě. Jo? Pokud ji má regnutou, tak vám tu Evropu nezaregistrují. Tak, staré logo versus nové logo. Vizuálně totožné je nové doplním dovnitř loga název značky. Měla bych prodloužit platnost starého loga a platit za ní, když nové má core velmi stejný. Výborné dotazitko. Já bych jenom chtěla říct, že já většinou tu ochranu značky školím jako polodenní školení, takže já jsem vám fakt tady dala tu hrubou kostru a tyhle věci zrovna řeším v rámci toho polodenního. Ale pojďme se na to podívat. Vy, když zaregistrujete tu ochrannou známku, tak se samozřejmě máte povinnost ji začít používat do nějakých 5 let, aby prostě vám frčela ta ochrana tak, jak má.
A v momentě, kdy tu značku budete redesignovat, jo, že zůstane vlastně tak nějak plus minus stejná, jenom tam dáte třeba nový fond, nebo tam přidáte ptáčka, včeličku, něco, tak pořád vám platí ochrana té původní ochranné známky i v tady té změněné podobě. Pokud, a teď je tam jako, tady začíná ta alchymie, pokud výrazně nezměníte celkový vizuál, to znamená, když si ta nová značka zachová z té staré ty atypické prvky, které jsou typické pro tu značku původní, tak nemusíte znovu registrovat. Pořád vám ta stará drží tu ochranu. Ale ta alchymie tkví v tom, kdy je to vlastně ještě pořád ta samá značka, drží ten původní, tu původní identitu, a když je změněná. Takhle, jak říkáte, že to vlastně je hodně podobný, jenom tam dáte třeba do toho loga název firmy, tak jak mi to říkáte, to na mě působí, že by to mělo být v pořádku. Ale musela bych to vidět, jo, abych vám řekla, jo, to je v pohodě. Super, moc děkuji. Pořád to bude stejná identita. Jo, já bych to, jo, tak v tom případě vám to udrží. Jo, nebála bych se to. Mrkněte se třeba, kdybyste chtěla vidět inspiraci na Nestlé. A když si takhle zadáte Nestlé, tak to měnilo časem neustále ten design, ale vlastně to pořád soudy vyhodnotili, že se drží ten původní, i když často se na to koukám a říkám si to, že přece úplně něco jiného. Takže tam mi přijdou docela tolerantní k tomu. Tak. Když zarezervujeme název a používáme ho ve standardním fondu, i třeba napsanou kapitálkama, jo, že se to za fond, kapitálkama, rozumím. Je nutné registrovat v obojí formě, nebo stačí pouze napsat jedno? Když název používáme ho ve standardním fondu. Tak, záleží, jaký ten typ jste zaregistrovali. Pokud jste zaregistrovali slovní, tak je mi úplně jedno, jaký fond potom používáte. Jo? Prostě máte to slovo a to vám ochraňuje jakýkoliv fond. Pokud to zaregistrujete v tom grafickém formátu, tak bych vám doporučovala držet ten grafický formát jednotný. To znamená v tom daném fontu to používat, jo? V malém nebo ve velkém písmu. To záleží na tom, jaký ten typ jste regli. Tak, já myslím, že všechno zodpovězené. One new message, děkuji, prosím. Tak, ještě někdo něco? Dávám poslední minutku, jestli se někdo ještě vysloví. A jestli ne, tak já frčím na ten zámek, přátelé, asi. Tak, já doufám, že jsem vám předala to, co jsem vám předat měla. A přeji vám krásný víkend, taky moc díky. Mějte se krásně, naschledanou.